Hello, já jsem Gottwyho, to dalšího videa z World of Tanks, tentokrát s tankem Centurion 7/1 na mapě Westfield. A nevím, jak se to jmenuje česky. Možná se to jmenuje taky česky Westfield, těžko říct. Každopádně tato bitva je proti týru 10 a jsou to jenom 3 a zbytek jsou týry 9 a až na jednoho nešťastníka v typu 62 u týmu nepřátel. Toto je poměrně obvyklý matchmaking v poslední době s 9kovými tanky. A to ještě tady těch týrů se celkem málo. Kolikrát to bývá i obráceně, že řekněme, že je 3/4 týru 10 a pár týru 9 a jedním z nich jsem já. No minimálně půlka týru 10. A ještě už jsem tady tak vypnul dynamickou kameru, abychom viděli pěkně, kamže to střílím. Víte, jsem trefil T54 rychlým vykouknutím, protože jsem nečekal, že by tady byl někdo až tak rychle. A pěkně drze tam vlezu a zase ji trefím. Ona proti mě tady nemám moc šancí tolik v tuto chvíli. Kdyby mě chytla na otevřeném prostranství, tak by mě rozsekala, ale takhle nemám moc šancí. Ona. Co vidíte, že je celkem neobvyklé, že já jsem se tady narodil tady nahoře, mezi hevinami. Jinak skoro všechny ostatní metka se narodily tam dole a hlavně proto, že jich tam bylo tolik, tak já jsem se evidentně kvůli tomu narodil nahoře a rád toho využiji. A budu tady pracovat tady na těch kopcích, kde Centurion docela je skvělý. Mám tady samozřejmě to 20 vybraný díl, protože to topové jsem ještě nevyzkoumal, ale musím říct, že v poslední době skutečně by se asi rozhodně vyplatilo víc, možná i to topové, protože sice vidíte, že M103 ještě zbije a tady vyřídím úplně v pohodě, ovšem to je asi tak jediná. Protože ani nedetraknu IS-4, to detraknu až ten druhý. A teď se mi dokonce dingnu. A teď si tady zamířím na slabé místo, kde není ani pás a dorazím jí. Ovšem prostě skutečně v poslední době ty 9kový tanky jsou furt proti desítkám, furt. To je většinou to tak vypadá, že já si dám 10 her s 9kovými tanky, ale 9krát jsem proti desítkám. Je to opravdu špatné a řekněme, že proti desítkám toto dělo není až tak nejlepší. Že když je proti 9kám a méně, tak to je skvělé toto dělo, ale když je proti 10kám, to není až tak super. Teď jsem ještě mít s Dingou T54 jedničku, ty jejich trověže jsou opravdu hrozné. Tady bohužel přes to křoví nevidím, takže doufám, že mě nikdo ostatní naspotí, protože tady vykukovat jako před T30 a T110 T5, to není dobré. Si ho zkouším naspotit sám, už se snažím být opatrný, protože on mě může krásně třeba trefit do pásu a najednou mě rozstřílet na kousky a to já nechci. Jsem viděl, že T30 vystřelila, nebo nevystřelila, ale ne, že se kouká jinam. Pak trefila tady toho spojence v naší T30, já jsem to mezi tím využil a 2krát jsem ji trefil a po třetí jsem ji dorazil, vůbec ještě měla šanci vůbec nabít. A už tady se střím do T54 jedničky, prostě to poškození za minutu. Přesnost, rychlost zaměření, to je úplně super tady u toho tanku. A takhle na těch, když vykoukujete přes ty kopce, tak je to, hodně se to hodí, pokud máte co střílet. Pokud nemáte tolik co, tak se spíš hodí velká alfa poškození, ale tady to taky špatné. A 75 z boku, bohužel 50Bčko jí dorazilo, což byla škoda, škoda jeho střely, který mohl využít lépe. Tady to je 30, bohužel je tam jaksi podivně zalezla. Takže nemůžu na ní úplně až tak dobře střílet. Teď teda ano. A to jen díky té přesnosti, nevíte, že ji vystřelila. Teď jsem ji dokonce i trefil do toho zadku a teď už bych ji mohl snad dorazit, ale fakt z ní kouká kusek. A ty natočila věž a prásk, je mrtvá. Super, Centurion 7/1, ale můžu taky na ní pálit a už jsem mu jednu prásknu. Tam ještě T30, Centurion bohužel zajel, protože není až tak hloupý. Víš, že ho tady za chvíli ostřílí, tak radši utek. Na T30 bohužel nemůžu a dostala velkou ránu. Teďka, ale já si pro ní přijedu. Té 30 se ani tolik nebojím. Když už má takhle málo života, tak si ji vůbec nebojím, teď najít vystřelila. Takže si ji tady v klidu dorazím. Viděli jste, že jsem mi to propál i do věže. Bylo to i celkem do předku, bylo to sem, nikam. Takže víte, že tam tu věž není až tak silná, že tady ta penetrace 226 na to i stačí. To byl 5. kill, kdybych ještě jsou 3 nepřátelé, kdybych ninjinul ještě jednoho, bylo by to velice fajn. Ale nevím, jestli se mi to podaří. Tady se snažím je spotnout, využít toho dobrého dohledu, to ještě tady mám tu top věž, která má ještě mnohem lepší dohled, no mnohem, o něco lepší dohled. Ale jestli mi to podaří je spotnout. Teď se snažím využívat trošku tady to, aby mě netrefili. Což se mi podařilo v určitý jedný 54, v určitý druhý bohužel ne. Tak se tady opět zase skryju, přijdu brzo, blízko k tomu, víte, že se pohnu, já jsem ho zase spotnul. Bohužel moje první já netrefila, až tady ta. Víte, že mě dingnul, protože já jsem tady byl dobře v krytu a nemohl mě pořádně střílet. Teď bohužel, to byla škoda, tady ta moje rána, která už mohla dorazit, tak zalítala do toho natočeného pancíře, který by i prorazit mohl, ale bohužel se to tak nestalo a tady typa 62, zkusil jsem to tady připadání, bohužel se to taky nepovedlo. A tu již jsem ten 6. kill nedostal, bylo by to jen takové fajn bonus navíc, samozřejmě v 10. bitvě dát válečníka by bylo rozhodně fajn. A i takto to bylo velice dobré. A hra byla dostatečně dobrá na to, abych získal i tankistu hrdinu. Víte, tady je, stačilo mi na to 1349 zkušeností, což není až tolik hodně, je to takový standard. Nějaké tanky, které jsou hodně vybalancované, jako třeba americké zásobníkáři, ty to budou mít asi vyšší, ale tady u Centuriona to stačilo. Na to jsem potřeboval 3881 poškození a 2337 nasvícení. Což se plynulo z toho, jsem získal to nasvícení, jsem tady trefil T30 do pásu, což bylo samozřejmě velice dobré, protože to bylo těsně předtím, než ji trefila naše T30. A to se vždycky hodí. A pak to bylo z toho, jak víte, jak jsem na konci, že jsem tam skutečně nasvícoval ty nepřátelé, ale ten 400 metrů dohled a stop běží byl ještě lepší, 410 je dobrý a když oni se tam takhle začali hýbat, tak se jim pokazala trošku kamufláž a už jsem je spotnul. Můžete vědět, že jsem měl největší zkušenosti z našeho týmu a nejenom zkušenosti, dokonce jsem měl i největší poškození ze všech v bitvě, kde byly i 3 desítky na každé straně, což je věc, se kterou jsem spokojený celkem. Zvlášť, že vezmeme v úvahu, že tady to dělo je skoče to 20 liberní s tou v úvozovkách špatnou penetrací, která je lepší pořád než úplně, no možná, no určitě než u 40% ostatních T9 medek. A víte, že jsem měl i 5 už škoda, že na konci ta 54, že to dingo, to by s tím top dělem nedingo, myslím. Ovšem zase bych neměl předtím rozhodně jako je poškození. Protože jsem byl velice spokojen s tím, že jsem se narodil tam nahoře. Docela dost mě to i překvapilo. Ale využil jsem to snad dobře, řekl bych. Vzhledem k tomu, že mám úplně nejlepší poškození ze všech, tak bych řekl, že jsem to rozhodně využil dobře. V porovnání třeba s Pattonem, který se naladil dole, nebo Rainem, nebo i tou E1. VZ-ku se vedou poměrně dobře, ale ne tak dobře jako já. 3krát jsem netrefil, ale 2 z těch 3 střel byly naslepo. Jedna byla trošku do země, trošku uspěchaná, párkrát jsem neprorazil. Ovšem to byly do tanků, který byly celkem, no jednou to bylo do M103 a jsem trefil ten její VXPot trošku blbě do boku toho VXPotu, který je natočený, takže to dingo. A třeba do IS-4 jsem dingnul, potom do té E1, no občas to dingá, no. Záleží kdy. Dostal jsem 2 zásahy, jeden prostřel, jeden ne. Což vidíte, že jsem to hrál celkem opatrně, na to, že jsem tam vykukoval a ani jednou, v podstatě trefil mě jenom jednou. A to ještě až tam na konci. Tam jak jsem vykukoval, tak tam vůbec. Potenciální poškození 640, to byla ta 54, no. Poškodil jsem i 10 nepřátel, zničil jsem jich 5. Kdybych jich zničil jenom 4, tak jsem mohl mít kojence, takhle nemám ani jedno. Zůstal jsem před branami těsně, že nemám ani kojence, ani válečníka. Kdybych měl o jednoho poškozeného víc, nebo o jednoho zabitýho víc, tak mám buď kojence nebo válečníka, takhle nemám ani jedno. Takže jsem přišel trošku zkrátka, ale to nevadí. Pokud se ptáte, tak tady to ještě není hrané v tom eventu. To bylo hrané někdy ještě minulý týden nebo kdy, proto tady nemám bonusové zkušenosti. Když jsem podmínky tady splnil, měl jsem víc než 3000 poškození a víc než 3 kily. To je jenom proto, abych tady ujasnil. Já jsem tu hru nechtěl ukazovat hned, protože jsem si říkal, ježiš, teď nemusí být pořád jenom, tady to se nejmenuje svět 20 liberního děla, ale svět tanků. Už jsem chtěl taky ukázat nějaké jiné tanky a ne, aby byly pořád britské tanky s 20 liberním dělem. A to jsem přesně z toho volný zkušeností, což jsem teda nevěděl, že z 2023 je 5% 100. Oni to asi hezky nějak podivně zaokrouhují. Možná to je 100, třeba 0,1 a to tady nevidím. Každopádně hra to byla dobrá celkem. Než to vypadalo hůře, ale vzhledem k tomu, že jsem se narodil tam nahoře, tak to bylo dobré. Ještě tady v té hře pořád nemám top motor a top věž. Top motor jsem čerstvě vyzkoumal, ale ještě jsem ho nevyzkoušel, takže uvidíme, jak to pojede. Top věž bude taky parádní, protože vypadá cool a má lepší dohled a budu mít víc života. Všechno super věci. Ale tak tady to video už je u konce. Pokud chcete mít teda tanky 100 hrdinu, tak musíte mít aspoň 1349 zkušeností u Centuriona 7/1. To vám, bez prémia samozřejmě, to vám bude stačit, možná se to teda posunulo víc a nebude a vy mi pak budete nadávat, že to není pravda. Je to možné, ještě až se s tím pořád rozehraju, tak to pěkně zvednu ty průměrné zkušenosti u toho tanku. Každopádně, pokud se vám toto video líbilo, dejte like, já jsem byl Gottwyho a čau. Jo, ještě asi druhé video dneska nebude, protože je tam fakt strašný horko a se tady skoro potím, že přitom když natáčím a to je to vyčerpávající bohužel, takže za to se omlouvám. A už teď doopravdy, čau.